trenér reprezentačního za námi, známe soupeře, takový highlight té skupiny souboj s AS Dream, že se Muriem, souhlasíte? Jo, jednoznačně máme radost, že jsme si přáli prostě nějaký tým, který bude tady zase atraktivní pro diváky, aby to byl velký zápas s velkým týmem, což si myslím, že se 100% povedlo. AS Dream vlastně z dvojnásobka vlastně finalista evropského poháru, předtím vlastně vítěz, velký tým, velký trenér, velký hráči, příjemné vzpomínky, retro vzpomínky vlastně pro Slávy, takže si myslím, že tohle je skvělý, když už nevyšly ty anglické týmy, přáli jsme si prostě nějaký tým, aby to byl zase utkání, který se bude třeba blížit těm utkáním v Champions League, nebo co jsme tady odehráli, takže si myslím, že 100% spokojenost, byl tam jeden tým, kterým jsme se chtěli všichni vyhnout a máme tým, který si myslím, si tady všichni užijeme, jak ten domácí zápas, tak potom samozřejmě pro ty, kteří tam pojedou a kteří se tam dostanou, tak skvělý vlastně vjezd do Říma na zase legendární stadion. Další tým je Sheriff Tiraspol, Servette Genève, co na to říkáte? Tak zase retro vzpomínka, ale samozřejmě negativní, špatná. Tehdy jsem seděl na vlastně na jižní tribuně, kam padnul ten gól, takže pro Slávy vlastně zase tým, ze kterým má nějakou zkušenost, tentokrát negativní. Loni hráli z Plzní, kdy jsme ty zápasy oba viděli. Je to takový tradiční tým evropských pohárů, který moldavský vlastně mistrem se osminásobnej vlastně za sebou a i když je to dlouho, tak dlouhou dobu, tak to bude pro Slávy možnost nějaký rehabilitace nebo odvety za tam ten nešťastný dvojzápas. A se Servette jsme se vlastně potkali v Portugalsku na soustředění, hráli jsme s nimi dva přípravný duely Gael Clichy. Je to tak, tak pak ty volby, které tam byly v tom čtvrtém koši, tak si myslím, že jsme maximálně spokojení, protože za ve Švýcarsku jsme vlastně dlouho nehráli a myslím si, že to je relativně takový zajímavý pro lidi, zase nad tím přemýšlíme, do které spolu se budou těžko dostávat a tohle jsou takový přece jenom lepší destinace. Tým, který jsme s ním v zimě, jak říkáš, hráli vlastně dva zápasy po sobě, který aspoň víme, co od toho čekat, když to jsou přípravní zápasy, ale jakým stylem hráli, takže myslím si, že to bude určitě vyrovnaný ten dvůj zápas i ty utkání, když to první jsme jednoznačně vyhráli, ale tam proti sobě narazili spíš ty týmy s neúplně základníma sestavama, ten druhý zápas byl hodně těžký. Myslím, že Mik tam nedal penaltu a za dvě minuty dával gól na 1-0 a ten tým, jak jsem koukal teďka na rychlo, tak se moc nezměnil. Takže s tím jsme na to, co bylo v tom čtvrtém koši, jsme hodně spokojení, protože je to dobrá destinace, dobrý tým. A zase jsme rádi, že jsme se tam vyhli jednomu týmu z toho čtvrtého koše. Naše poslední otázka, naše ambice, trenére do této skupiny? Pobavit lidi, hrát dobrý fotbal, hřiště už máme dobrý, takže aby jsme předvedli za mě prostě lepší výkony než v té loňské sezóně. To já to strašně nemám rád před těma skupinama o těch favoritech, protože ty týmy prostě nevidíte a nevíte, jaká je ta aktuální forma, nevíte, jak se ty týmy prostě změnily, takže o tom je předčasný mluvit. My uděláme všechno pro to, aby jsme šli dál, aby jsme po konci té skupiny zase byli v losu a mohli se těšit na nějaký soupeře, který zase tam budou hodně atraktivní, aby jsme se přiblížili k těm našim cestám vlastně za ty 4 roky, takže určitě to je skupina, ze který se dá postoupit, když ze sebe vydáme to nejlepší a myslím si upřímně, že to bude hodně zase vyrovnaný, že se bude rozhodovat v posledním kole a tam nevidím nějak vyloženě tým, který by měl vyloženě ztrácet a budou prostě rozhodovat ty, jak to o tom vždycky mluvím, ty domácí zápasy, který byl vždycky klíč k tomu, že jsme postoupili do té jarní části, ale oni to bohužel tak nebylo, když jsme tady vyhráli jenom jeden zápas těch 3 a to nás stálo postup, takže uvidíme potom, v jakém rozpoložení ještě ty týmy vlastně dostaneme, jaký tam bude nalosování, ale určitě uděláme všechno pro to, aby jsme byli na té postupové příčce a šli jsme dál a mohli jsme se těšit na další utkání. Holejlo se za náma, střetneme se s AS Dream, Jose Mourinho, jak se těšíš, je to ten highlight skupiny? Určitě. Z toho prvního koše jsem si přál co nejlepší tým a to AS Rím splňuje, takže moc se na to těším a tam mají tam skvělý hráče, přijede Jose Mourinho, takže určitě velký lákadlo. Další dva týmy, Sheriff Tiraspol, Servette Genève.
Tak jsou to týmy, kterých úplně nevím, co máme čekat, protože úplně neznám, protože ty ligy nesleduju, ale Servet hrála kvalifikaci o Ligu mistrů, kde držela krok s Rangers, takže určitě to nebude vůbec špatný tým a Sheriff Tiraspol, nevím, netroufám si odhadovat, ale určitě budeme usilovat o to postoupit do jarní fáze.